jenom únava, která opouští mé tělo. Bolest je únava, která opouští mé tělo. No vidíte, ono to funguje pracovat s dětma. Akorát člověk musí je vytáhnout ven na čerstvý vzduch. Karanténa nikde nikdo. Roušky máme v kapsách, takže držte se, opatrujte se. A jak říká Fíla, bolest je jenom únava, která opouští tělo. Jo, čaute.